to, že další díl Call of Duty bude od vývojářů z Treyarchu, kteří mají na svědomí sérii Black Ops, asi už všichni víte. Zároveň tohle další Call of Duty bude i v den vydání Game Passu. A hra bude představena už 9. června hned po Xbox Showcase. Ale naštěstí se mi povedlo získat spoustu informací o hře ještě před jejím oznámením. A v tomhle videu se přesně podíváme na věci, které o hře předčasně unikly, jako killstreaky, perky, název hry, zbraně a podobně. Hlavní věcí je to, že se hra nebude jmenovat Call of Duty Black Ops Gulf War, jak se původně spekulovalo. Ale že by hra měla nést jenom číslovku. A to buď to Black Ops 6, jelikož Cold Wary byly pátým dílem série Black Ops, a nebo to bude Black Ops 5 právě z toho důvodu, že Cold Wary neměly žádnou číslovku. Tak jako tak, nás prostě čeká Call of Duty Black Ops 5 nebo 6. A tou asi nejdůležitější věcí pro mě je to, že hra nebude mít killstreaky, ale jenom scorestreaky. A udělaný klasicky, jak je známe ze starších dílů Black Ops. Takže se vyhneme tomu bullshitu, co byl v Cold Warech, kde jste měli helikoptéru třeba za 3000 skóre. Každopádně dostaneme tu klasický streak jako RCXD za 350 skóre, Spyplane nebo UAV za 450 skóre, Honeypot za 500 skóre, to bude fungovat podobně jako UAV, ale jak přesně ještě nevíme. Care Package za 550 skóre, Country UAV za 600 skóre, Grim Reaper za 650, to zatím naprosto vůbec netuším, co má být, Artillery za 675, Booby Trap za 700, což je taková fakeová Care Package, když to vezme nepřátelský tým, tak to vybouchne, Napalm Strike za 725 skóre, Hand Cannon za 750 skóre, Hellstorm Missile za 800, Sentry Turret za 850, War Machine za 900, Valkyrie Raket za 925 skóre, to bude fungovat podobně jako Predator, ale zase na to je to docela dost drahý streak, takže uvidíme, jak to bude v praxi. Cerberus MK0 za 950 skóre, v podstatě takový robot na kolečkách, který bude jezdit po mapě a zabíjet. Dále Death Machine za 1000 skóre, Nighthawk za 1100 skóre, v podstatě takovej bomber, Attack Chopper za 1200, Gas Strike za 1300, Chopper Gunner za 1450 skóre, Harp za 1500 neboli Advanced UAV, potažmo Orbital Reset, Sniper Nest za 1750, na to ten streak se hodně těším, protože v Black Ops 4 to dávalo neskutečný bomby, Air Patrol za 2000 skóre, no a nakonec Nuke za 30 kilů. Odhaduju, že to nebudou všechny killstreaky, upřímně bych tu čekal ještě Gunship neboli AT-130. Na co ale vy nebudete muset nějak dlouho čekat i moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další video už nepřišli. A pod videem je zároveň odkaz na Twitch, kde celkem často i streamuju. Další pořadí tak jsou perky. Tady zmíním jenom perky, který vím, jak budou přesně fungovat, a zbytek jenom řeknu, protože v rozdílných dílech Call of Duty ty perky prostě fungovaly jinak. Takže End Up, to znamená, že se spavnete s bonusovýma bodama k vašemu streaku, Battle Hardened, jste imunní vůči gásu, flashům nebo stunům, Bomb Squad, Bounty Hunter, ten funguje tak, že jakmile zabijete prvního žebříčku v protějším týmu, dostanete skóre navíc. Dále Dexterity, Double Time, Fast Hands, Flex, Focus, Ghost. Ghost dělá to, že nebudete vidět na mapě, když se budete hýbat, pokládat bombu a ovládat streaky, klasika. Grave Robber, Hardline, vaše streaky budou levnější. Heavy Metal, Huntmaster, Hustle, Ninja, Operative, Overclock, rychleji se vám budou dobíjet field upgradey. Overkill, možnost mít dvě primární zbraně, pak je tu Primed, Quick Fix, Restock, Scavenger, Shrapnel. Shrapnel bude dělat to, že budete mít větší odolnost proti výbušninám. Dále Spotter, Stalker, Strong Arm, Survivor a Underkill. Underkill bude v podstatě last stand, takže jakmile vás někdo zabije, tak vás jenom downe a buď to vás musí dorazit, nebo vás spoluhráč může oživit. Jako takhle, i ostatní perky vím, co zhruba budou dělat, ale nevím to přesně a nechci vám to tu říkat, protože to ve finále může být jinak. Protože třeba takový perk Focus může snížit houpání zbraně při míření, zároveň snižovat recoil, nebo může snižovat flinch, a nebo jenom prodloužit dobu zadržení dechu, když střílíte se sniperkou. Na přesný detaily všech perků si prostě budeme muset počkat až do bety. Další poměrně důležitá věc, tak jsou zbraně.
Jak sami můžete vidět, na seznamu tak zbraní je tam celkem dost. Já bych osobně vypíchnul hlavně ty, co známe, takže z Assaultek je to Kastov 74, což by mělo být zmenšené klasické AKčko, dále Krik C z Cold Waru, klasická M16, klasická M4 a VAP 9 neboli AS Val z MV1 z roku 2019. Z SMG kategorie je tam AMR 9, to teď máme v MV3, FMG 9 neboli PP90, Lachmann SAP neboli MP5, tady si typuju říct, že to bude zase nejvíc OP zbraň ze hry, a další SMGčka bohužel už podle názvu neznám. Za Marksmanek podle názvu neznám kromě MK18 taky bohužel žádnou zbraň, ale máme jich tam poměrně dost, a to celkem 6, což je za mě celkem slušný počet. Battle Rifle jsou na tom docela dost podobně, tam znám jenom tak F neboli FAL a C58. Sniperek budeme mít ve hře zatím jen 4, a to Kastov M neboli Dragunov a LV3 neboli L96A z Cold Waru. Co se týče kulometů, tak tu opět neznám podle názvu žádný, bohužel. Ale je možný, že až ty zbraně uvidím, tak mi bude jasný, o co jde a jaká ta zbraň to je. Jen podle těch nových názvů, nebo staronových názvů možná, než jsem bohužel schopný odhadnout, co za zbraně to bude. A co se týče brokovnic, tak těch najdeme ve hře 5. A patří mezi ně klasiky jako Olympia, Roku 360, neboli USAS 12, tu můžete znát hlavně z Black Ops jedničky, a Super Short, neboli Remington. Tady doufám, že se bude jednat o Remington za Black Ops 2. No a pistolky jsou klasický, tam extra nic moc nenajdete, a to samé platí pro launchery a melečka. Potom ještě unikly herní módy a field upgradey. Ale to nepovažuji za ty nejdůležitější informace, protože ty hlavní věci tam prostě jsou. Budete tam mít kill confirm, domination, hardpoint, deathmatch a tak podobně, field upgradey budou mít trophy systém, náboje a tak podobně a tak podobně. Co jsem se ale z leaku naprosto vůbec nedozvěděl a strašně by mě zajímalo, tak jsou mapy a hlavně jejich počet, kolik bude ve hře životů, jaký budou challenge na kamufláže, jak budou vypadat zombies a kdy nás čeká beta. Tohle všechno jsou věci, které by mě nejvíc zajímaly. A upřímně asi největší radost mám z toho, že ve hře budou jenom skorstreaky, protože to strašně ovlivňuje to, jak ty lidi hrajou. Je sice pravda, že teď je ještě otázka, jak vůbec budou fungovat ty body do těch skorstreaků, jestli za vlajku budete mít 200 bodů, anebo jenom 150 a tak podobně. Odpověď tedy na to najdeme asi až bohužel v betě. Každopádně by mě ale hrozně zajímalo, co se zatím na hře nejvíce líbí vám, nebo z čeho máte největší radost, a co by vás ještě zajímalo. Tohle všechno a mnohem víc budu hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, dole v popisku už tak máte odkaz na Twitch a další věci. Děkuju moc všem za zhlédnutí a zatím čus.